Teď to tady jeho organismus bezpracovává. Kámo, tam to vyhodí, vole. Richie přišel do hibernace. Až bude flejt, tak ne tady, vole. Čuta na něj. Richie po banku, ty vole, když ho neusínej. Fuj, to smrdí, ty vole, jdi to do prdele. To voní, ty vole. Jo, práva voní jak svině, kámo. Tohle smrdí. Ale Richie to přijednal, Richie? to má asi gram, vole. Jseš tam? Jeho duch opustil. Já vím všechny, fanouštíko. Na rádiu planí. Jsem hajzl, jsem celý vládní. Ty vole, tady bude prdele, kámo. To bylo moc ty. Richie. Hej, řekni něco. Řekni něco, ne? Udělej něco. Like this, No to ne, kámo. To už to je. Nepojďte mě, vy čuráci. Neboj, nefotíme. Nesvít mi tím. Ne, Končíme vysílání.